O mojí závislosti na kupování na vintage dětských bodíček a celkově dětských věcí, hraček už asi víte, ale teďka po novém roce v rámci mého self-care roku jsem se rozhodla, že i mamina se musí dát trošku do pořádku, jo? A že bych mohla maličko oživit ten svůj šatník. A protože jsem chudá matka na mateřské, tak nemám prachy a musím nakupovat z druhé ruky a celkově tomu fandím kvůli ekologii a všemu. A objednala jsem si 2 džíny, jedny už mám doma, jsou to mom džíny, vyměnila jsem je za skinny jeans, protože ta postavička, no co si budem, není to už úplně to, co to bývalo před porodem, před otěhotněním. Spíš mi jde o to, že se do většiny svého starého oblečení nevejdu, teda hlavně do džínu se nevejdu a nechci mít nějaké toxic smýšlení a držet nějaké šílené drastické diety, když ještě kojím. Takže jsem si prostě koupila větší džíny, kterým můžu zapnout knoflík v pase. A to bude moje dnešní taková message, takže udělejte si radost, kupte si něco nového na sebe, pokud nemáte peníze jako já, kupte si to z druhé ruky. Pokud máte doma mraky hader, které vám už nejsou, kupte si větší velikost, nestresujte se. To, že je leden, neznamená, že musíme zhubnout 10 kg, ale chceme se cítit dobře a především pohodlně. It's just the last time I